Zdar všichni, zdraví vás Anniton, vítejte u Dreadnoughtu. Dreadnought je zavřená beta. Je to vlastně vesmírná střílečka, kupujete si lodě, upgradujete si lodě a zabijíte všechny. Bum, špatný čudlík. Mega co? Mega ještě s tím zvoučkem. To je strašný zvuk, vole, to je zvuk smrti, kámo, přímo. A teď si vem, že poletíme spolu a uděláme to oba, ty vole. Ale já jsem si zapomněl přehodit, že jo, ten blink. Ajajaj. Šups. Myslím, že mě vydělá, ty vole. A tady fuk dostane. Já to použiju na tuhle svini. Oooo, ty vole, dvě lodě jsme tady vyndali, takový dva malý zmrdí, ty vole. To je super. Sakra, sypou to do mě ty rakety, a už ne. Ty krávo, strašně jsme to pounili teďkon. Tomu se říká total ownage, ty vole. Tady to sypu ještě po tý velký, ty další. No, to je jí. Ještě naboural jsem mrak. Ale za chvíli mám nabitej výbuch, že jo? Jo, ty už ho koukám, máš nabitej. Nice. Double kill, ty vole. Ty vole, tak to musí nerfnout, tohle je úplně jako nesmyslně silný, že jo? Já mu zabil někdo jiný. Já jsem mu zabil. Ano, nezabil to, zabil nějaký ten károvole nebo co si zabil. Přebiju a letím na snipu. Ty malý čůvek jsme vyndali. Varčan Target Invalid, vole. Jak je to možný? Ne? Loser. Letím na snipa? Ne, tak on po mně šije, že jo. No to ne, vole, nikdo nebude šít po mým kamarádovi, vole. To matka po mně strašně. To možná nemusel používat ani ty, protože je moc nechat. No. Ty krávo, ty dostávají strašný koncert, ty vole. A to je jako super, že jo, protože s tím nemusíš vůbec mířit, že jo. S tím výbuchem, to jenom prostě kropíš. Ne, mě se seknul. Teleport, vole. Je, já jsem myslel, že už mám nabitý ten. Engaging cloak. Hele, už si vzali healera, tamhle je healer. A Kronodos, vole, nebo si vzali ten. Ale tím vyndat. Vendej. Žádný healy tady na nás nebudou, vole. Máme kuře vyndalů. A se mě vidí už. Váš. Tak rád. Ty vás už skoro zhebnul. Já úplně. Žiju. To neuvěřitelný, ale žiju. Strašně nakládám, ty vole. Tohle se mi líbí, vole. A výbuch je úplně nesmyslnej, ty vole. Jsi mě někam nalítnout a prostě vypadá. Ale tady je kokot. Ale já už nemám, já nemám zabitej výbuch, nemám nic zabitýho. Já jsem tam. Chviličku počkám, chviličku si ještě chvíli počkám. A tak to už na něj výbuch nebudu používat. No tak je. Ty vole, ty jsi strašný laker. Teď jsem ho trošku vyžral, to uznávám. Ale tady je ta kloupnutá stíhačka. Ani nevidím, jo tady je. Jdu paní. Ty vole, já tě bumnu, vole. Ty vole.
díky to zrušil torpéda, nebo zrušil se raketu se, a... Jedna stíhačka. Ty vole, tak tohle je nesmysl. Máš, to tady provádíme. Máš fakt jako povedeno. Oh, ty bed, hele, se sem teleportuje, vole. Asi k tomu to ne. Ne. Nezal, on se dal asi vloud. Těžko. On nezachrání. Ty vole, když mu to nedalo, ty vole. Já jsem to přepálil, kámo. Sakra, to jsi moje torpéda, vole, nebo vypnou. Ty krávo. Naděj po mě ty stíhačky, vole, to není dobrý. Já už jsem za ní. Pomoc! Tyva, svině. Misilky, ty vole, po mě vypustil. Až budu blíž. Hala, ale, jo, dobrý. Jsou pryč. Tu máš, vole. Čumíš co, blbče? Ty vole, to je strašný. Oba dáme tohle a jsou v hajzlu, ty vole. Hele, dáma se zakloukoval, myslím, že ho nevidím. Tu máš raketu. No, taky už posílám raketu. Ne, nevím, jestli to může tam. Na jakou vzdálenost, že je ten výbuch? To nevím, čo ještě. Jejda, raketky. Dobrý, on se zazelená, jakoby, že jo, já ho nemůžu dohnat. Já jsem mu vzal půlku, že jo. A teď jsem už ho mohl, ty vole, mít. Já ho nám ho vyběl trošku. Tu máš! Ale už jsem dodělal ten quest, tak tactical cruisery očividně byly tyhle ty. Letím na Thunderchilda, samo. Jo. Jej, pustil na mě warheady. Tak Afterburn. Ty krávo, dobrý. Štík to sebral. A je to, ty vole. Ty dostali ještě větší kotel než mi předtím, ty vole. Ne, za tebe, vole, tebe zničili, víš? Ne, nezničili. Nezničili tě ani jednou? Jo, to jo. No tak vidíš, tak za tebe měli 5 bodů. Ty vole, to bylo zlý. Strašně zlý. Ty vole, jsem skoro dostal level za to. No, já když dám teďka docela dobrou hru, spíš dvě. Ty vole, 13-0, ty vole, jeden asist. Ty krávo. No, mám 5 asistů, že jo, skoro všechny tvoje. Jo, no. Tak tohle bylo zlý. Jsem si nestihl přečíst, co tam psali. To podívám ve videu potom. To mě je to celý trofej, jo. Submaestre na kranky. Jo, tamhle je to nějaké video.